Vítejte na terénním výzkumu v Přibicích, kde již třetím rokem pracovníci Ústavu antropologie se studenty zkoumají novokřtěnské pohřebiště. Novokřtěnci byli jednou z radikálních odnoží reformačního hnutí, které vzniklo ve Švýcarsku někdy v období kolem roku 1525. Pro své radikální názory byli pronásledováni zejména v církevních kruzích a museli tyto německy mluvící země opustit a hledali azyl právě třeba zde na Moravě, která v tehdejší době byla značně nábožensky tolerantní. Jedním z úkolů antropologie je na základě kosterních pozůstatků zkoumat životy minulých populací a právě proto zkoumáme toto pohřebiště, protože ač známe část jejich života z písemných pramenů, tak například jejich pohřební rituály jsou zahaleny rouškou tajemství a není o nich příliš známo. Co se týká vlastního studia těch kosterních pozůstatků, tak jednou z věcí je jejich zpracování v laboratoři, ale už i tady přímo na místě můžeme zjistit celou řadu poznatků, proto zaznamenáváme přímo na místě mnohé informace, které by v laboratoři už nebyly dostupné. V prvé řadě to znamená precizní dokumentaci celého místa a jednotlivých hrobových nálezů, to znamená jak dokumentaci kresebnou, tak fotografickou. Vytváříme také fotogrametrické modely celé situace, protože místní pohřbívání je poměrně složité. Novokřtěnci pohřbívali na poměrně vymezeném prostoru. Co se týká dalších moderních metod, které používáme pro zpracování těch kosterních pozůstatků, tak jsou to zejména metody molekulárně biologické a biochemické. Odebíráme přímo na místě vzorky střevních parazitů a také odebíráme, ale to už poté v laboratoři, vzorky pro určování DNA. Po vyzvednutí kosterních pozůstatků z místa pohřbívání, tak probíhá další fáze a to je analýza těch samotných kosterních pozůstatků. Po očištění my si ty kosti vyskládáme do anatomické polohy, zjistíme, které kosti jsou zachovalé, které nám chybí a použijeme na to při další analýze tradiční i moderní analytické postupy. Z jedním takových rysů, který nám může nebo pomáhá odlišovat ty populace, tak je výška postavy. To si můžeme demonstrovat na příkladu nejdelší kosti v lidském těle, kterou je stehení. A tady na tom nástroji, který se jmenuje osteometrická deska, tu kost si tam přizadíme nebo položíme, změříme její rozměr, největší délku a tu získaný rozměr dáme potom do rovnic a odhadujeme na základě toho tělesnou výšku. Tu pak můžeme srovnávat mezi různými populacemi a zjišťovat, jak ty populace mezi sebou biologicky komunikovaly nebo jak se mísily a podobně. Dalším takovým rysem, který na těch kostrách sledujeme, tak jsou i zdravotní stav, případně různé patologie, variety. Tady na té kostře, kterou tady máme vyskladanou, tak je vidět, že tento jedinec prodělal nějaký zánětlivý proces v oblasti lýtek nebo holení. Bude vidět tady, že ty kosti jsou, nebo ten povrch kosti je různě rozbrázděný, narušený a odkazuje to na nějakou zánětlivou reakci. Najcitlivejšie na rôzne nepriaznivé podmienky sú embriá a plody v maternici a zároveň malé deti. Keďže v závere prenatálneho obdobia a skoro po narodení sa vytvárajú zuby, v ich štruktúre sa v podobe rôznych defektov môžu zapísať stresujúce podmienky v dobe, kedy zuby vznikali. Na základe štúdia týchto stresových znakov v štruktúre zubov sa pokúšame rozlíšiť, do akej miery boli životné podmienky habánov stresujúce a či bola ich situácia nejak zásadne odlišná od miestneho obyvateľstva v tej dobe. Vzácné nálezy tak môžeme digitalizovať, tedy prenést do digitálneho prostredí, ve kterém je môžeme dále nedestruktívne skúmať a restaurovať jejich pôvodní podobu. Doposud se nám podařilo odkryt část pohřebiště z cirka 60 hrobí. Předpokládaný celkový počet pohřbených jedinců bude asi kolem 300 osob.